a Miroslav Hanušovi. Dobrý večer. Jsem si vzal židli, protože bych neměl kde sedět. Tady je to dobrý. No můžete, ale nebudete, běžte tam, tady budete víc mluvit, než to. Dobře. Dobře. Jsem si přinesl z domova. To je přímo z domova? Piano nechal doma. Jenom vzal židličku. Já jenom takhle na úvod, kdo se díváte ten pořad pravidelně, tak možná mu přijde a pan Hanuš povědomí, že tady byl asi před měsícem. Po druhé už. A já jsem pak dostal takový vzkaz, že po každý jste mluvil o své milované, úžasné, skvělé ženě Janě. Žena manželka Jana. Jak se s ní říkáte? Říká. Ale z té druhé strany jsem dostal, už dvakrát o mě mluvil. Bylo to vtipné. Ale pojďme se dobrat pravdy. Byly tam nějaké takové rozpory drobné. Tak jsem vyhověl této prosbě a nebo této stížnosti a pozval jsem vás oba dva. Ale vy jste hlavně teďko píšete asi, ne? Ano. A to nejsou asi historky z manželství. No, je tam taky. Je tam. Ano. Musí být hodně asi, ne? Je tam i něco z, jako intimnějšího z našeho života. Jo. Sám jsi napsal předmluvu a předmluva... Jo, takhle. Vám někdo řekl, že když se píše předmluva, že se předtím přečte kniha? Ne, je to tak, že jsem požádala Mirka, jestli by teda k mojí jediné knize, první, možná poslední, napsal předmluvu a on udělal tam vyznání lásky vlastně, si myslím. Co myslíte? Vypadá to tak. Je to tak a včera jsem to četl na křtu té knihy a byl tam první manžel Jany a... On se s tím smířil, to už jsme 30 let po. Já vím, a stejně to bylo zvláštní. A co říkal? Nic. Právě. Nic neříkal. Takže souhlasil. No, možná on už souhlasil před 30 lety. Dneska už je možná rád. Ona Jana je trochu divoká. Pořád. Mirek si myslel, že časem to jako opadne, ta moje energie, ale nestalo se. Dokonce jsme byli taky spolu na kurzu argentinského tanga. Ne. Protože já dělám choreografie do různých inscenací, oper, her, operet, taneční divadlo jsme spolu měli. A já jsem potřebovala argentinské tango. Tak jsem poprosila Mirka, jestli by se mnou nešel se to učit. A Mirek svolil. A pak jsem zjistila. Až potom jsem zjistila, proč svolil. On si totiž myslel, že ten kurz mě poličtí. Princip argentinského tanga je, že muž vede a žena tak jako přilehne na něj. Mají takovou tu společnou osu, vznášejí se prostorem a ten muž tu ženu jako vede. Kdežto já jako učitelka tance jsem s ním pořád lomcovala. Takže se to nestalo a poličtění se nekonalo. Ne. Ten kurz byl jako týdenní a čtvrtý týden se mi udělalo tak špatně, že pátý jsem už nešel. No, je to tak, no. Ano. Ano. Tak vidíš, tak se shodneme, tady není žádná korekce, ne. Že bych ho nějak jako potom komentovala. Ale... Vůbec, já myslím, že se strašně shodneme právě. Pardon, vy jste žena manželka Jana a jak je pan Choď? Mirek. Jenom Mirek. A on to má tak květnatě krásně k vám, Mirek. Tak on je takovej tvůrčí, že jo. Já jsem jenom dělník toho divadla, ale on je... Jeviště má kouzlo úplně. Věty se stávají rozsáhlejšími. No, dobře, no. Jsem si za malou židli, abych tady byl prostě. Jana mě vzala sebou. Ne, řekni, co jsi chtěl udělat. Tak to řekni celý. Mirek totiž chtěl vzít... Já vám tak rozumím. Právě proto jsem tady. Já to chápu.
řekni tak pravdu. Ne. Pravdu teď, pravdu, jo? Ano. Já to mám říct tu pravdu. Mirek totiž řekl, my jsme si sedli na ten skútr a Mirek řekl, že si sebou vezmeš to krle. Dovedete si to představit. On by seděl tady jako v opatro níž, jo, a dělal by trošku takového chudáčka, jako na tom štokrleti. No tomu jsem chtěla předejít, tak ano. Jsem řekla, že se nevejde už štokrle na skútr a Mirek posmutněl. A celou tu dobu, co jste tady byli vtipný, jsem po celém divadle hledal štokrle. A našel jsem jenom tu pianovou židličku a tu jsem si dal co nejníž. Ne, ale teď jsme na stejný úrovni. No ale většinou si v té vůdčí pozici, jako pracovně, že jo. Že Mirek je režisér a já často jsem ta choreografka. Ano. V inscenaci, kterou režíruje. A to poslouchám, ne? Tak co já se tady dozvím ještě? Co já se tady dozvím? Jak ticho někdy může být výmluvné. Ano. Ano. Tím, že mlčí, křičí. Ano. Nevím, no. Jak jste s tím skutrem, ale vy oba dva jezdíte vášně rádi na skutr. S tím přišel kdo s tou zálibou? Navíc máte nádherné oblečení. Možná, až budou odjíždět, to se pak prolídněte. My máme ty popelářský bundy. Aby nás nerozjeli. Mirek má zelenou s těma reflexníma prvkama a já mám tu oranžovou. Takže když vstoupím do samoobsluhy, tak si často myslej, že přijela záchranka nebo něco. Já jsem měl skútr jako první, protože první. A pak jsem ho dal Janě, ten, co jsem, to, co jsem ho ojel. Jako zajetej skútr, jako. No, byl hodně zajetej. Ne. On byl až ojetej, jako. A, dobře, já to chtěl. Na konci životnosti to bylo. Což se mi stalo... Ne, mé životnost. Ne, toho skutru. Toho skutru. A Jana se Mirek, dala na... No, no vidíte, jak nám to jde. Ne, Mirek po každý řekl, to je úplně jednoduchý stroj, ano. Vždyť je to jednoduchý, tam se jenom dá hadička a funguje to. Třikrát mě ten skútr vypek, jak jedete evropskou z Kulaťáku nahoru, já objíždím kvůli charitě, mám tak ten skútr, abych rychle zaparkovala, něco pomohla, uvařila, nakoupila a zas jedu dál. A Mirek prostě mi tvrdil, že se to jenom snadno opraví. Jenže po té evropské jedete normálně a pak zpomalujete a pak už jsem měla pocit, že z toho kopečka do evropské jedu jako pospátku snad. Že všichni mě předjížděli, i kola mě předjížděli. A Mirek furt říká, že to v pořádku. Až to úplně kikslo. Když to po třetí úplně kikslo. To jsem se už vztekala, to jo. Tak jsem Janě koupil novou motorku. Mám novou. Má novější než já. No a to máte krásně takhle rozdělený. Krásně, no. No. Dneska jsme se třeba domluvili přesně. Ano. Jo, že se sejdeme tady. Protože Jana byla v Ostravě na zkoušce a já jsem učil na DAMU. A ona si svůj skútr uvázala k hlavnímu nádraží. To jsem ji naučil, že to má uvázat k hlavnímu nádraží. Nikoli k lokomotivě, ale k té budově, jako, že jo. A tady se sejdem. Tak když jsem sem přijel, tak volám Janě a Jana říká, tak jsem doma, kde seš? Jo? Takhle my se domlouváme. To není logické. Nechci do toho šťourat, tam můžu se ptát ještě na vaší verzi. No to vůbec není logický, to postrádá logiku. Já přece jsem si dala... Já jako souhlasím se vším, ale s tímhle nemůžu, protože... Prostě já jsem si dala proseko, že jo, malou skleničku proseka, ale nemůžu jezdit a řídit, to bych nikdy neudělala. A takže bych si nemohla tady nic dát, já bych, kdybych přijela skutrem. Ale jsi se takže... se mnou ráno dohodla. Já. Prostě nechci to tady tahat, jako máte svých starostí dost. To... Ale prostě je jsme to se... Je to a vůbec to nemůžeš brát v potaz, protože ráno bylo ve 4, jel v 5 vlak, takže my jsme se domlouvali vlastně 4 hodiny asi bylo ráno. No a jsme to se domlouvali večer, když já... Večer.
Bydlíte spolu vůbec? Já už sama nevím. Bydlíme spolu v jedné posteli. A takhle, já vám řeknu. No, a teď řekni, jak soutěžíme teď. Aha, takhle. Jana jsem totiž šla s knížkou, co se jmenuje Rádio v mrazáku. To je skvělý název. No. To řekni, co, moje proč první, se to jmenuje. No to nevíte, že... Rádio takhle to si Martina myslela taky, když psala... A Mirek přišel taky se svým dárkem, tak my tak soutěžíme, kdo přijde, kdo víc. Já jsem tu minule byl prodá... a nic jsem nepřines. Tak to je pravda, no. A teď jsem měl prostě ty týdny, jsem trpěl tím proviněním. Tím mindrákem jsem nic nedones. Donesli jste něco? Pepa, něco dones? Já ještě plánuju proběhnout tady ty herecký šatny a možná si něco odnesu. No. Prostě moje žena jde s knihou, kterou napsala a mě... A kterou jsme včera křtili. To jsem vám chtěl říct, kterou jsme včera křtili. A já jsem, abych mě... Ona říká, že jsem pomalý. Ale ne. Že jo? Ne. Já jsem velmi pomalý. No a já jako jsem... velmi pomalý, jo, pomalý jste. Neříkal. Já jsem vzal kalendář, který jsem vydal v České televizi jako korejs, takže, ale jako mám to větší, jo. Ale zase je takový jednodušší. To jsou jenom fotografie, na kterých jsem já. Asi toho prodáš víc, bych tipla. Přece no, jenom. Takhle, už se to nedá se. Ale moje... Jo, ale to jsem přes vám. Je, yeah, děkuju. Ano. A moje teta z Třince koupila poslední 4 knihy teď dneska v Luxoru, takže jsou vlastně prakticky vyprodané. Jako v Luxoru jsou vyprodané. Takže vy jste sem přišli... Takže vy máte 2 předměty, které jsou vyprodané, které tím chcete propagovat. Takhle jo. Ta audiokniha Martiny Fromavy ještě je. Ještě se, dneska jsem ji v Luxoru viděl. Tak zítra, proto ještě je. Takhle, já vám vysvětlím, proč je to vyprodané. Pardon. Je to dlouhý už. Ne, takhle. Ne, pomalu. Takhle, a to ukážu vám. Pač, listopad. To, takhle jsem se nafotil, jo. Listopad. A jestli to ukážete ostatním, nevím, jo. Ale, já to ukazovat nebudu, jo. No. Já nejvíc se styděl tady ten pán. No, já vám pak dobrý. Dám číslo telefonní. No, takže moje žena jako dosáhla vrcholu kariéry, že napsala opravdickou knihu a já jsem dosáhl vrcholu tím, že jsem se zabalil do igelitové pásky. Ale národ si to žádá. A mohlo být ještě hůř, protože... Mirek říkal, no tak už nevíme, co bychom teda fotili, no tak zkus, tak mě zabalte do té pásky. A maskérky a garderobky volali, ne, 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 nechte si aspoň něco na sobě. Protože my jsme saunisti, že jo, jsme takový jako rádi. No ty jsi saunista a já jsem exhibicionist. Ne, já se bojím, že bude vtipnější, než... No, tak to bývá, ale... A vy jste ty fotky teda viděla a říkala, dobrý, to může viset v každý domácnosti. No rozhodně. Mirek si to představuje tak, že v těch šatnách a převlíkárnách těch chlapů visejí ty pin-up girls, jo, ty děvčata hezký, no, vystylované. A mezi tím je vždycky občas korejs. Já budu ve výborné společnosti v těch umaštěných skříňkách mezi těma montérkama visejí ty pin-up, no prostě ty prsatý, rozcapený slečny a vedle nich budu viset já v těch skříňkách.
je tam... My si se ženou výborně rozumíme, jsem vám chtěl říct. To je pravda. A já vám řeknu, třeba někdy si rozumíme od rána až do večera. Jo? Loni se... Já vám to ukážu, jo. Počkej, takhle. Já jsem řídil auto, jo, tak já musím jít teď odtak, jo. Pač já řídím, my máme... No jasně, máte normálně evropský auto. Normální auto máme, jo. Jedeme, a jedeme jako v autě, jo. Já řídím Jana, od rána už jsme se nemohli domluvit na ničem. Jo? Na ničem, prostě odjezd, oblečení, nic. A jedeme z chalupy, pozor, tady, tady mám okýnko takové. A jeli jsme a... Já nevím, jestli taky vaše ženy mlčej někdy. Kéžby. No právě, ale když mlčej. Tak to bolí. To je nebezpečný. Mm. Strašně, to je strašně nebezpečný. A často to něco znamená. Ano. Vždycky. Často vždycky to něco znamená. A my jsme jeli a teď jsme se nemohli na ničem dohodnout. A Jan... To není tlačítkový. Někdo mi volá. Hollywood. A Jana si vzala ještě ke všemu tmavý brejle, takový veliký, jo, abych jako na ní nemohl. A jedeme z toho Jičína do Hradce Králové a si říkám, to už prostě 12 minut jsme nepromluvili, to je špatný tohleto. Já jsem říkala, já nebudu první, kdo začne. Jela jsem s těma brejlema. Tak jedu a chtěl jsem říct, jsem koukal, čeho bych se chytil a zrovna, a byli žně zrovna, a tam bylo to svázaný, ta sláma, že jo? A jsem pozoroval ty balíky a tak jsem na nějako ukázal. Takhle Janě jsem je ukázal. A říkám takovou závažnou filozofickou větu. Říkám, dřív to bylo všecko hranatý a teď je to kulatý. A do Hradce bylo ticho. No bylo dlouhý ticho. Hrozně dlouho bylo ticho. Jsem říkal, co jsem zase udělal špatně. A pak... A ty jsi si myslela, co v té chvíli? Já jsem neviděla to gesto, já jsem to nepochopila. Takže zazněla věta, dřív to bylo všecko hranatý a teď je to kulatý. Já myslela, že mluví o našem životě. Nebo... Jako, víte, jak řeknete, to je na šiša, to je šišatý tohle, tak já jsem přemýšlela a říkám, nebudu za blbou, nebudu se ptát. Celou tu cestu jsme tak jako zvláštně mlčeli, tak já budu mlčet dál, budu přemýšlet, co tím myslel. Mě nenapadlo, že myslí ty balíky na tom poli, bez snu mě to nenapadlo. Bez toho gesta to nefungovalo. Ale jemu... Ale přes ty černý brýle to nebylo vidět. Proč děláte gesto, když má černý brejle? Myslel jsem, že ta moje světlá ruka bude vidět. Jo? A od té doby, vždycky se zaseknem, tak říká, vidíš, dřív to bylo všecko hranatý a teď je to všecko kulatý. Mimochodem, všimli jste si toho, mě to dřív byly všechny ty balíky hranatý. Já nevím, ale on jezdil s kombajnem. Pepa? Ale... Pepa je zelskou jednou. Všim si z toho? Já už neřídím, já jdu zpátky. Nechci řídit, Janu. No to asi nevyřešíme, proč kulatý. Ale mimochodem, pardon, vy mluvíte krásně o manželce ženě Janě, že je veselá a nosí barevné vlasy, to, že vás baví. No. Ale minule teda to, k vám asi nedolehlo, byla stížnost, že prej jste v poslední době v barvách polevila. Polevila. Mm. Polevila, no. Já mám kreativního kadeřníka, který občas... Už se známe dlouho, já jsem dělala choreografie na ty přehlídky kadeřnický a když mi bylo 20, 25, tak jsem měla ježka blondiatýho, pak to bylo fialový, modrý, zelený pruh, červený pruh, fakt jsme vystřídali všecko polární, světlou, růžovou. Všecko jsme vystřídali. S mým kadeřníkem. A on se občas zeptá, tak Jano, jak bys to chtěla, jako ty vlasy? A to já říkám, promiň Františku, za ty prachy, ještě abych ti říkala. Takže já si tam sednu do toho křesla, zavřu oči a když je otevřu, tak kreativní kadeřník vždycky něco vytvoří. Ale teď s tím věkem asi jsem polevila, no.
A to jsem se chtěl zeptat, v kterým barevném období jste se vy dva potkali? Schválně. Aha. To je ale trošku unfair. Přesně, tohle nebylo. To nebylo fair. No ne, já myslím, ani nevím, kdy jsme se potkali. Můžu vědět. Já myslím, že to bylo na Damu. No na Damu. To bylo zrzavé období. No, tak vidíš, to bylo zrzavé období. Tak tehdy, ano. To si vzpomínám, to bylo to zrzavé období. Ivan Trojan mi přece říkal na Damu veverka, tak to bylo krstu barvu vlasů. Já jsem totiž byla mladý pedagog, já jsem nastoupila na Damu jako učitelka tance, herců a bylo mi 25, takže Mirka jsem učila, ano. A mě bylo 24. Jste se zavolala do učitelky. No ale později, to už nebyla mojí učitelkou. To už byla mojí choreograf. Až po zápočtu. Jo, nejdřív vy jste mu dala zápočet, on vás najal jako choreografu. No. On vychodil školu, já jsem zůstala na Damu učit, Mirek dostal zápočet, udělal, dostal diplom, no pak, no, pak už mohl dělat divadlo. Viděli dva roky a pak jsme se viděli už hodně. A asi to bylo zrzavé období. Protože na to já hodně slyším. To mám rád. To je taky hezký. Teď jsi mluvil na Pepu. Jsem mluvil na... že to má na výběr teda barev. Na kameru. Ale já řeknu to, ta knížka, to mě nebaví. Ona se jmenuje Rádio v mrazáku, jo? Proč myslíte, že se jmenuje Rádio v mrazáku? No, je lepší někdy mlčet? Je. Je. Ne, protože Jana, jak pečuje o ty lidi, tak to jsou hrozně vtipné věci. Tak tenhle ten pán měl Alzheimera a Jana si s těma lidma povídá hodně. A taky s ním poslouchá rádio. A přišla tam a to rádio nebylo nikde. Tak ho hledala a pak ho našla v mrazáku, protože on ten pán dával hodně věci do mrazáku. Tak ho vyndala, pustila a ono nehrálo. Tak si povídali a za 3/4 hodiny rozmrzlo a začalo hrát. Ne, pravda, se na tu knížku těším, že vy jste říkal, dělala jste choreografii, učila jste na Damu a teď jste začala dělat takovouhle práci. Terénní pečovatelku v charitě. To musí být strašně náročný. No mě to život přines, protože ano. Covidem se zavřeli divadla, takže ze dne na den nemáte vlastně, nejste nic, nemáte co dělat, nikdo nic po vás nechce. A já jsem chvilku myslela, že bych dělala jako manželku, že bych dělala. No, to jsem si taky myslela. Že bych pěkně uvařila, že bych umyla okna. A už jsem měla všechny okna umytý a děti umytý a všechno bylo... Já už jsem byl umytej. Byli vyvenčený psy, všichni byli tak jako... A tak jsem říkala, to není pro mě, já nejsem nějaká panička na doma, to neumím. Já potřebuji být užitečná. Tak jsem šla do charity odevzdat klíče, do té charity, která nám pomáhala s mým tátou, když bylo potřeba už, který byl u nás do posledních dnů. A tak jsem tam šla a v tu vteřinu, kdy jsem brala za tu kliku, jsem si říkala, no tak já jim řeknu, že jim budu pomáhat. A zrovna byl nedostatek pečovatelů, takže paní vedoucí mi nechala podepsat úplně nějakou základní smlouvu, jako že nebudu krást, lhát a tak. No a šla jsem k prvnímu klientovi ten den. Takže Mirek ráno odjel do práce a když se vrátil, já jsem říkala, já už mám zaměstnání. Takže takhle to bylo rychlý. No a od té doby jezdím na skútru na Praze 6 a to divadlo vlastně mě... Trošku ten návrat do divadla je těžký, protože to, co dělám teď, je tak zajímavý a inspirativní a někdy tak groteskní, třeba u lidí s Alzheimerem, nebo já mám klientelu 80+, nejstarší paní bylo 102, 104 bylo nejstarší paní. A mám úžasný lidi s úžasnou životní nějakou, s životním příběhem, takže mě to strašně oslovilo a měla jsem ten přetlak, že jsem ještě ke všemu o tom musela psát. Ale neměla jsem žádnou ambici, já jsem vůbec
jak v tom životě jsem procházela nějakýma ambicema, nějakýma vlnama, tak v tomhletom mě to bylo tak nějak fuk, já bych psala, když by z toho nic nebylo. Ale nakonec se ozval nakladatel a řekl, že mi to vydá. A to je celý příběh. Takže Martina Formanová nám měla pravdu, když říkala, že nejlepší profese pro manželku je spisovatelství. Je, bravo. To je asi ano, to je dobrý. Já píšu ráno, kdy vypíšete, Martino? Já teď už různě, ale dřív jsem vždycky zaspsávala v noci, když byly děti malé, a to už je opravdu dávno. Já ráno, ve 4. A to jsem se, tam už se nezeptám tedy pana Formana, a jak to nesou ty manželé, když mají doma ty skvělý manželky spisovatelky? Dobře. Nemůžete si stěžovat? Ne. Ne. Já si nemůžu stěžovat. Ano. Tak předmluvu jste určitě napsal hezkou. Když tady byl pan Hanuš minule, tak vyprávěl, jak je takový vášnivý staromilec. Mm-hmm. Mobil tlačítkový a ano. Milovník operatky. Tak mm-hmm. Jak se s tím žije? Je to strašný. Je to strašný. Vlastně... Co na to říct? Já ho nechci nějak omezovat, ale potom jsou chvíle, kdy třeba mu píšou studenti na WhatsApp. A on jediný, co teda vyloví, je zpráva, jestli se učí nebo neučí, jestli výuka se posunuje. Ale vůbec už nic jiného, takže třeba lidi ho bombardujou zprávama, obrázkama, já si myslím, že je to užitečný. A Mirek Tvrdošíně pořád trvá na tom tlačítkovým hloupým telefonu. Ale je mu to dělá dobře, já ho obdivuju za to a vůbec ti nevadí, že třeba nemám tlačítkovej, ne? Nebo vadí? A tobě vadí, že já nemám tlačítkovej? Ne, já ti to přeju. Nevadí. Já někdy škodolibě tě to přeju, protože někdy na to nevidí, že jo? Já třeba udělám takhle a zvětším si tu zprávu. A to Mirek nemůže, musí si vzít brejle. Takže já tak škodolibě jenom říkám, užij. Já mám u sebe svůj cvikr. Já nepotřebuju žádný chytrý telefon, když mám brejle. Nic prostě. Jo, je staromilec a je to hezký. Já vím, tak je to zdále, takhle na zdálku, to musí být krásné. Já si se s tím právě jsem chtěl, jestli dáš žít. No, jako někdy je progres. Výborně se s tím dáš. Někdy je progresivní a třeba mi koupí úplně novou motorku, vůbec ne starou, takže se to tak kompenzuje. Dobře, to bylo jednou. Bylo jednou. A kolik člověk potřebuje motorek za život? Kolik manželek? Tak. No to... Pepo? V tom jsem staromilec, pořád. Ten má jednu, ale beri si ji furt dokola. No, ale seš na základně, prostě. Ano. No, ne, že jsem právě četl, že pan říká, že by bylo na něm, tak bude nosit jedny kaloty, jeden svetr, že nejlepší jsou věci takový ty... Já mu ty věci schovávám prostě a už to jako nepřemlouvám některý ho. Některý schovávání se jmenuje, že je vyhazuju. Já je schovám do takového toho kontejneru, jak ano. To tam vyklopíte a už... Ano, to tam stojí u nás, jmenuje se to Diakonie Broumov. A tam se dává textil, jo? A já když nemůžu najít něco, tak už vím, že nemá cenu třeba tomu věnovat víc času a jdu se nejdřív zeptat, jestli je to už v Broumově. Nebo jestli mám ještě být v té skříni. A jednou jsem něco zachránil z toho. No, to jsi mi řekla a oni to vyvážejí jenom... To, a takovým drátem jsem ty kalhoty... Prostě znáte to, když ty manžestráky, když dosloužejí, tak prostě ten vlas na těch manžestrácích já už neznám jako manžestráky, není. Které by dosloužily pro chlapa. Přesně, že jo. Já zase někdy přijdu do pořadu bez Jany. Ano. Ty nové věci jsou tak nepraktický. Ne, Mirek dělá to, takový úskok, že řekne, to bude jenom na práci třeba. No, ne, jo? Budou pracovní manžestráky, tak já to přijmu, vyperuje, složím je do pracovní poličky. Ale koukám, že Mirek jde na damu vyučovat a má tyhle ty manžestráky. No. A on mi řekne, no ale já jsem předtím střihal živej plot, přeci, to je logický, takže si je veme a jde dál do divadla.
No, teď jsem tam šel pracovat na tu damu. Já si je neberu na jeviště. Dneska mám ty lepší, jak jsi mi nařídila. A taky mám úplně novou košili, co mi žena koupila. Jo? Jakože když jde do televize, tak vemí novou košili. No. To je ze zahraničí. To je z Vídně, ta košile. Ta je z Vídně. Toho si považuji, že jste si vzal vídeňskou košili. No. Ne, úplně čerstvá. Jo, vypadá, že ještě... Z Vídně je teda ve slevě byla. Ale ve vídeňský slevě. Jasně, zase bych si tolik nemyslel. Jo. Košile ze slevy. No ale běžky, ty vy spolu taky spolupracujete. Ona, no, že a děláte choreografii. A tam to funguje jako jinak? Dobře. Tam to funguje dobře. Já udělám konkurs na choreografku, nebo ne? Děláš, ale vždycky vyhraješ. Protože nevím. On se už ani nikdo jiný nehlásí. No, a to jako funguje... Takhle, má to svý i problematický místa, jo? No jaký? Žádný, je to perfektní. Perfektní. Tak, zkus, já se vylepším, já chci být lepší. Nevládně. Se nemůžeš vylepšit, ty už jsi dokonalá. Já se můžu vylepšit možná, jo. Já. Naše. No, vemu si třeba jinou košili. Jo, takhle. Od Jany jinou. Jo. No, tuhle jsem udělal. Prosím vás, mě se ztratila jedna košile od manželky. Taková bílá, má to krátký rukávy. A jsou na ní papoušci. Kdybyste ji někdo potkal. Jo. Nebo jak? Jestli jsem se u vás... To bych jsem se, jestli tu je někdo, u koho jsem si ji nechal. Tak mi ji vraťte, já s tím mám doma nepříjemnosti. To vůbec nechápu. Stalo se vám to někdy, že... Když jsem byl mladší. Teď už dlouho ne. Ale já jsem nepřišel domů nahatej, prostě. Já to nechápu, prostě. A nebylo to potom focení? Já se musím zeptat v České televizi. To by tam mohlo být. Ano. Chyběj mi i ponožky, kalhoty... Tak a spodní prádlo jste měl, když jste přišel domů. No. No tak to je z toho focení. Bylo služební, to jsou... To mi tam půjčili, ty slipy. Mně se... Tětička, no. Se stalo, jo. To se mi stalo už třikrát. Stalo se ti to, Pepo, taky. Že jsi přišel na kostýmní zkoušku a neměl jsi slipy. No tak já jsem spíš trenýrkář. A že jsi ale... přišel a neměl jsi teda trenýrky? Jako kraťa si takhle, já jsem, takhle, to bylo v létě. A já jsem měl kraťa si a šel jsem prostě na ostro. Jo. Exhibicionista, no. Taky no, chodíš na ostro. Ona je taková. Zůstávám v trenkách, jako pořád. Dnes mám s lodičkama. No tak to mi pak v šatně ukážeš. Mně se stává... my máme mikroport všichni, jo? Tady máme někde škatulku a tady máme tohleto. A mně se stalo, a to už jsem byl fakt podezřelý, přišel jsem, já už totiž to nevnímám, že mi někdo dává port, ani že mě někdo lakuje třeba, nebo to nevnímám na tom natáčení. A já mám takový zvyk, že já ten port nosím ve slipech, já to nebudu ukazovat, já nevím. Takhle ho mám tady, zaháknutý za ty slipy. A pak mi také vyleze ten drát, jo? A tady mě umělecky snímá potom. A já jsem byl na tom seriálu, to nebudu jmenovat, pač to je na jiný stanici. To nevadí potom. Nevadí, no. Po České televizi celou dobu. No, to bylo na Nově. To nevadí. A to je jedno. Zdravíme z přátelné televize. A já tam stojím... A poslední dobou točím Jirá na Netflixu. Jo? No. Ono ani HBO občas není špatný. Já vám jenom chci říct, že ta košile je Hugo Boss. A tam byla nová šéfka. A ona se mi šla představit.
taková krasavice, slovenská, že? A já jsem se teda chtěl pěkně představit, ale současně šel ke mně zvukař. A jak on šel ke mně, tak já jsem si rozeptykal hoty a tak jsem se jako nastavil. Ale oni šli ze stejného směru. A ona se ke mně teda jako, já jsem si ji představil a v té chvíli jsem zjistil, že já už port mám. A ten zvukař okolo mě jenom prošel. Tak jsem se zase zapnul a řekl jsem, rád vás poznávám. A hned jsem ti to doma nahlásil, tu historii. Hned, aby se to nedostalo jinýma kanálama, znáte to. Mohlo by to přijít zkreslený k nám domů a byly by s tím problémy. Ale já, ne, problém ne, já se ráda směju. Mirek je veselej a umí říkat i doma vtipy, není línej mi říct vtip nebo ho vyrobit doma. A já jsem mu směju, já jsem takový vděčnej jeho divo. Tohle se nás ptali, viď, jak žijeme. A my jsme říkali hezky. Já dělám vtipy a Jana se jim směje. To je krásný, ne? Já myslím, že jo. Zatím nám to vystačilo takhle. Docela dlouho. Takhle. Já myslím, že vám to ještě vystačí dlouho, ne? Snad ano. Každopádně vám to přeju. Jana a Miroslav Hanušovi! Další hosti byli Josef Kolásek, Martina Formanová, Barbora Šamparíková, Jana a Miroslav Hanušovi. Karel Šíp, teda. Honza Getský. To je dobrý, minule říkal Krause. Jana Miroslav Hanušovi, Barbora Šamparíková, Martina Formanová a Josef Kolásek.